Bowling na zimním stadionu patřil v pátek 14. února pracovníkům tachovských škol a školek. Dalším kolem tady pokračoval takzvaný OŠK Cup, organizovaný odborem školství a památkové péče zdejší radnice. Právě probíhající ročník bowlingového zápolení je už šestý v pořadí. Scénář je vždycky stejný na začátku školního roku. Nabídnu školám, ředitelům škol, jestli mají zájem. Zájem trvá, tak už je to 6 let, co koulíme. Účast bývá vždy 100%, platí to i pro tentokrát, zapojeno je tak všech 8 vzdělávacích zařízení zřizovaných městem. Reprezentovat je mohou jak přímo učitelé, tak i provozní zaměstnanci. A já jsem rád, že se nás tady vždycky takových 60-70 sejde. Samozřejmě 500 by se nás sem asi nevešlo, ale je to vždycky limitované tím, jak zrovna je chuť a nálada ten den, když je liga, jak zrovna jsou nemoci a jak zrovna třeba jsou povinnosti pracovní. Ale schází se nás pořád hodně a mám z toho velkou radost. Soutěžní pravidla zůstávají v podstatě stále stejná, i když v minulosti už se prý o menších změnách uvažovalo. My se scházíme během té ligy, během toho ročníku celkem třikrát. Máme podzimní, zimní a jarní kolo a dneska jsme tedy v tom zimním kole a čeká nás potom to závěrečné, to bude v květnu. Z výsledků z předchozích ročníků jasně vyplývá, že v bowlingu je nejlepší základní škola Zárečná. Ta už se radovala z celkového vítězství v OŠK Cupu čtyřikrát. Nevím, jak to děláme, spíš to vypadá tak, že trénujeme, ale my opravdu nikdo netrénujeme. Já osobně se zúčastním takového této bowlingové ligy vždycky jenom, když je bowlingová liga, takže bowling hraju jenom opravdu v těchto dnech. Ale možná máme rozšířenou hodinu tělesné výchovy, máme tam takové třídy, tak možná by bylo špatné, kdyby jsme třeba nebyli na předních místech, ale nemyslím to úplně vážně. Výborně to má družstvo Zárečné rozjeté i letos. Průběžně vedlo už po kole podzimním, roli favorita potvrzovalo i v pátek. Dneska po tom prvním kole dnešního dne se nám také velmi dařilo, tak uvidíme, jak to bude, ale neděláme z toho něco důležitého, prostě si jdeme zahrát, pobavit se, i když dneska jsme v menším počtu, protože to takhle vyšlo. Páteční boje se shodou okolností konaly těsně před jarními prázdninami, které na Tachovsku začaly v pondělí 17. února. Zajímalo nás proto, jak týden volna stráví někteří z učitelů. Určitě si rád odpočinu taky. Dočtu si včerejší a předvčerejší noviny, co mám resty. A jinak pochopitelně sice máme prázdniny, ale znamená to pro nás, že si do té školy taky zaskočíme. No, určitě si rádi odpočineme, no a já hodlám strávit vlastně sportovně, takže chci jet na hory. Předpověď sněhová vypadá dobře, no tak snad se nám to povede. Ale zpět k bowlingu. V pátečním kole nakonec opět zvítězila Zárečná. Závěrečné boje OŠK Cupu se uskuteční v polovině května.